To štělo by Mě to zajímá, kurva, jak to budete stavět. A to je jako jednopásový farby? Mně se zdá, že jo. A to nevadí, stejně nebude pršet jako. Tak se tam ani nemusíme jít spát. To tu jde o to, abyste zaplatil ten poplatek vlastně, jo. Fuj. To je hlavno, to je vole fakt s dírou nahoře, vole. Tam patří tam toho vody. Jo. Vím. To je smůla. To je na brku zadarmo. Víš, to máme roztáhnout teď, nebo to? No, roztáhnout a rohy, ne, napíchat kolíky, vlastně je to. Můžeme to dát blíž ke vodě, abych měl furt nohy do vody. To můžeš, no, abys měl kde grcat, vole, potom. Já ne. Vzal si flašku nějakou, Valděs? No? Flašku nějakou? Vzal flašku. Jo, No. Já to jsme klidně.